Strana 60, cvičení 5, přečteme si zadání: vypočítejte slovní úlohy. Úloha A. Kostka másla váží 250 gramů. Maminka spotřebovala jednu pětinu másla. Kolik gramů másla maminka spotřebovala? Takže to máme tu úlohu A. Kostka másla 250, a my z ní chceme pouze jednu pětinu. Jedna pětina z. 250 gramů. Takže mi to milé máslo, 250 gramů, rozdělíme na pět částí. Tak 25 děleno 5, 5, 0 k tomu, 50 gramů. Takže jedna pětina z 250 je 50. Maminka spotřebovala 50 gramů másla. Je to tak? Výborně. No a B, zkuste sami. Na chvíli si přerušte video. Tak, jak jste to počítali? B. -čko. Na stromě sedělo 12 vrabců, třetina vrabců uletěla kolik vrabců uletělo. Takže třetina z 12. Tak 12 děleno třemi rovná se čtyři. Takže kolik vrabců uletělo? Uletělo, čili frnklo. Frnkli nám čtyři vrabci. Jo, je to tak? Výborně, ze stromu uletěli čtyři vrabci tak slovní úloha vypočítaná na výpočet části z celku. Pokud jste ji dali, tak si myslím, že už dál se nemáte čeho bát.